lidi, vítejte u mého dalšího videa. Dneska mám s sebou moji kamarádku Verču, která mi pomůže udělat nějaký lehký účesy a uděláme jí k tomu postup a doufáme, že se nám i to povede. Takže vyštěšujeme si vlasy a rozdělíme se na dvě části. Tak a teď vždycky vezmeme slabý pramínek a když to bude z levé strany, tak ho dáme k pravé a když z pravé strany, tak k levé. A pokračujeme. Teď cop zagumičkujeme. A máme hotovo. A teď udělám Verče drdol. Takže vezmeme si všechny vlasy. A aby ho neměla moc dole, tak zvedneme vlasy, vezmeme si hřeben a trošku si tam ty vlasy dáme. Aby byly krásně hladký a nebyl žádný hrbol. Tak. Trošku utáhneme. Zatočíme. A vlasy budeme dávat do kolečka. Ty zbylé vlasy strčíme trochu pod to, aby nebyly moc vidět. A zagumičkujeme. Tak. A to je celý drdol. A teď mě Verča udělá zapletený. Zase doštěšíme vlasy. A tentokrát si je rozdělíme na 3 části. Tak a teď překládáme. A máme hotovo. A teď to je už naše možná možná náš poslední cop, ale uvidíme, jestli se nám ještě něco nenapadne. Takže bude to podobný jako drdol, ale z něho bude udělaný cop. Takže vezmeme si vlasy takhle do ruky, trošku si je hřebenem upravíme. Tak. Vezmeme z toho kousek. Tak a ten budeme okolo obmotávat. Pořád dokola, aby to bylo pořádně pevné. Vezmeme si gumí. Tak a to byl už náš poslední colík a doufám, že jste si aspoň něco teda zkusili.
moc dobré vlasy na to nebyly, protože já je mám krátký a to, takže doufám, že aspoň vy v tom budete lepší a uvidíme se příště, takže ahoj!